Ahoj lidi, jmenuji se SFSK Game a budu natáčet v budoucích dnech let's play ze hry Shakes and Fidget. Nacházíme se na serveru s3.sfgame.cz a dneska vám jenom ukážu všechny moje postavy, co zatím mám a na jakých budu natáčet. Takže tuto je Goblin z cechu upíři, úroveň 202, pozice 2199, tak. Další postava se přesuneme na server s13.sfgame.cz. Je to docela už starší server, můžete už si všimnout, že už je S17, která se založila nedávno. Tam nehraju, takže bohužel. Ukážeme si cech, protože tu ten fakt chci ukázat. Druhá pozice, o to mi nejde, ale prostě co tady jsou za lidi, to je prostě dar tuto. Mám tu ty lidi rád a ten cech už nikdy nezměním. Prostě kdyby mi nabízeli ten první cech. Jméno Sukirus, mám level 171, si můžete všimnout. A což je asi všechno. Přesouváme se na server s1.sfgame.ca, což je britský server, mám dojem takovej. Jmenuji se tam Sušenka.cz, vůbec nevím, jak mě to napadlo, ale budiš. Level 115, 206 houbiček, ale houbař nejsem, tuto je poctivě našetřený. Jsem si řekl, že si prostě založím postavu a budu na tom šetřit houbičky. Tak jsem tak udělal. Já to jenom tady prodám. Tuto si nechám, kdyby náhodou. Tak. A přesouváme se na poslední server s1.sfgame.sk neboli slovenský, kde mám dnešního založeného vara. Suky se jmenuje, s tvrdými, ne s měkkým, ale s tvrdým, ať je to in. Ne, dělám si prču. Síně slávy 6300. A jak si můžete všimnout, tak že zatím ještě není moc dobrá ta postava, ale golden, takže pěkně vytunění staty zatím mám, zítra to budu tunit na výdrž, ať to mám rovnoměrně, pardon. Tak, podzim ještě nemám, mám 7 level. Tak to je prozatím všechno. Díky, budu rád, že vůbec hlednete tuto video. A dejte prosím like, odběr. Nebo dejte to, co se vám nelíbí, tak dejte do komentáře video. Za to budu hodně rád. Díky. Tak čus.